tam se rovině nebude, ale ještě který tu. Jo? Nemček, kdy to bude všechno. Na jednu stranu sportu. Kruciál. No, jde to raz. Ne, nevím z čeho. To je jedna lajna, že? Sedm jich odchází. Patrik, tam jsou. Příští rok už budeš rozsnívat. A detaily. Jo. Hm? Tak jasné. My tu po uliční ty. Jo, jasné. Městí a... No, dívej. To je v Tranci vůbec? Nový. No jak si korka tam, to kde je nebo to je? Více, více, více! Patrik, Hej, no jedem! Pavlík! Pojď tam, Pavlík, hlas tam! Zara! Už nový! Patriku, nekomplikujte to, nám hrali nový balón! Je rozběhnutý! Vedi hlavu! A do kraje, hej, do kraje! Ježiš. Jako půjde. Ježiš. Ježiš. To bylo pěkné. Super. Dobrý. Vylivaj zrazu normálně chodník. Lanko! Bomba traktora, ne? Můžin, jeď! Ale co tam? No! Běž, Pavle! Pavli, jeď! Trošku slabší. Dej! Ne, čekaj, já dáme for. Ale může být, ale výskok může být dobrý. Od sebe! Dobře. Eriku, víc si nechej. Počítáme, pozor. Pojď na protiv, Robine! Máš! Pojď. Dej mu balón, dej mu! No, jeď! Připrav, Pavle, máš čas! Pomalu, Danku. Nový! Pro sebe!
Hej! To je šlábry, ta parka! Už se kláš dopředu, pojď na to, pojď! Hece, kde jsi? Tak to je ono! Oni budou běhat, pozor! Adam, Adam! Tam jdej! Ale! No, Adama chtěl. No, přesně! Rozdehni už! No. Páni vlastní. To je ještě vlastní, da. Kopni si to a jeď! Pojď, Robin, kde jsi? Pojď, Robin. No. Jistě, ale jdu! Neboj se! Ana, pojď za to. Přidáme se! Přidáme to, Láďo! Přidáme se! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme!
Dáme si ty balony, ale rozehrajem to. Dobré, máme. No, no. Tak pojď sám, zkus to. Dobře. No. Ale. Pojďte mu tam někdo. Zavoj. Přímo do něho. Chytej. No. Centor!
Zase boj. Danku! Peťo! Ale je, komu? Honzo, vylez! Zatáhni, Peťo, zatáhni! Kováš pomalu. Běž Eriku dozadu! Na zem, balo, na zem! Rimo, pošli ho! To by tam byla jinak hra. Dobré, ten tu nejvyzlíta. Aj. Ale dřív světe, že je zada, ne tam. Nemůže mu nic. Center! Aj. Zada. Aj. Petro, dřív! Zada. Co jsi říkal? Dole, ošel. Aj, dole, jo. Hej, pojď! Hej, hej, hej. Dobrý, hej. Dej mu to ještě, Honzo! Petro, potáhni! Dole, jo. Hej! Ten už mutuje. Fuzio! Pojď Honzo, pojď! Mistře Honzo! Dobře, jdem tam! Pojďme k němu, hoří, nikoho nemá! Mistře! Honzo na pary! No! Ale. No, je možné, je možné to. Pojďte tam, ale! Pojďte nám, pistoli! Tam musí někdo být! Pojď, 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 a za pojď, Erik! Pojď, Tomáš! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Já tu! Ale atakujte! Pojď, pojď! Pojď! Musíš! No, je to normální. Bože, je! No. Ale, co to dělá? Skočí David. Máte s tím problém. Vylezte ven na půlku, jděte. Já už jsem myslel 10. Máme, ne, to bylo za už, ne? Tam bylo, jo. No, asi ne. Offside.
nebo do autu? A stojí. Napadej, napadej! No jo, no! Filip, Filip, balon! Pojď už půl, Peťo! Oči napadej, Honzo! Co stojíš? Nech to, Peťo, nahoď, nech to! Ale tak si to pro... Pojďte, pojďte, sám si patím, sám. No. Mami, jeď! A hned ven! Ale... Super. No, malo pojede. Pojď, pojď. Já potřebuju 5000 ovku rozměnit kovy. Pojď, pojď proti balonu. Bože. Tak ten, dívej se, můžeš přijímat. Gol. To jsou odkopy od toho bránce. Jak se domluví? To š... Proti balonu! Vícel! Kurva, dívej se, kolik chyběl. No, trošku tam tak... To je všechno, co je v rámci od obránce. Všechno, co je balón. Nici, sinci, to už je konec. David, pozor, pojď ven!
Ale, no, dobré. Stopéři Romea také chyby robí a to není možné. To je! Tady už zaň pojď. To je ono. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Ani zlačí, co to je za synka tam. Dáme si balón, dáme si! Rozhrajem si balón, ale! Poďme ven! Ani zlačí, on má balón. Jo, ale je to všechno se vydají na vrch, tisínce. Pojď, pojď, dej to, ne, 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 dej to, ne. Ten klub je dobrý. Páni, to má strát, ta štverka. Ještě si to odkopnul. To je hrozné. Synek jak buka má strát, balón. Thank you.
Přeskočí. Ježiš. Co se přišlapnu bálo. No. No, no. Tomáš Fitláč. A ježiš. On čekal, ten čekal, on by se na balón čekal. Boh mu měl. No duchně. Ježiš, to je ta čtverka, to je něco o něm, on má sraz balóna. Nemusí faulovat, ale odkopnu to. To není možné, ti dva tam. Také chyby, co to robí, a to není možné ani. Ale... Offside, offside. To je měl kopnout. Jede půl hřiště a potom ho ztrátí. Páně, ta čtverka fakt je nemožný kora. Kde tam ten brankář léčí? Kaj sam to ten brankář, sam sam nemo co robí, tak asi kreti. Koruci na. No jedem. Danku, přidej. To nemá šanci. Opravuj ho. Ale ne, fauluj. No. Ej. Na druhou stranu. No komu to, už se nedívá, hodí mu to.
Ježiši Maria, ta trojka, on má strach, on se otočí s betem. No, když on co, oni se oba dva otočí. Pozor! No ale, už ho strážil. Dobře, to je ono. Dobře, tak se to hraje, to je ono. Dobře, jdu. Na nás je pro sebe. Promiň, ale portáni, jde tam do asi v rádu. Před sebou, papa. Pojď. Hraje ho, hraje jen. Jirko, pojď, teď ho máš. Pojď. No. A Žirko, nespíte ho, dej. A jeď! Ale Tomík! Stále! Odsaňu jedin to! Kutále! Balón! Pozor! A desítka má strach. No. Měl by vystřelil, Rome. Oni jsou velice to. Tož do pytle. Pojď a hned první. Pojď. Ta štverka, to je něco, co je... Hrajou! Dobře, Adame, výborná. No. A jedem! Jeď po taní! Danku, jeď! Pojď tam, pojď tam, výborná. No, škoda. Kaně dal na stopera. Oni mají svoje předpisy. Či, co se nemohli dítit se tam. Do balona se nic trefí, až se má strach. Duraz! Ježiši, má. Ježiš. Když jsi tam ten brankář tam lítá do prdele. No blbě. No. Tam řekně ten na dělíte před ty hráče. Dneska první krát chytá. No, no tak to jo, já jsem normální jako náhradník. Ne, my jsme neměli, teď jsme většího chlapa, to je to se náhradník. Ale on zbytečně nejčí před ty hráče, tam o těch chýba. Joj.
No. Ty čemu ten Alice, čemu to tam Hruška mu neřekne, ať neletí napřed? No zas. No vidíš to. No. A nevím, že to mohl něco trojku. Ano, přesně tak. To jsou suchá píska, to. Ale to zbytečně tolik bránek obránce zavíjím. Proti jeden, proti, dám se. No. Jistýho Eriku. No. No. Jině ten si nechstřelil na bránku. Dobře, Honzo. Dane, pojď, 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 první, první. Dobře, neboj. Dobře, Honzo. Adam, cofni ze 2 metru dozadu. Máš, berem to. Jsem tam, berem. Ej. Ty se mají mnou, Adam. Jak ho můžeš nechat vystřelit? Početně ho, dáme to chytělu. Tak. Dej to po laně. A čtverka to jině mohu čekat. A stojí. Zůstal z Ruse. Dobrý Adam! Na nábaž a tak dobře to kopnul. Obsadíme to zezadu! Stiska oši! Pojď ale! Daň ho Jirko, daň ho! To nepůjde ta čtverka. Nemá. Dobře. Ale. Bez ruk. Nebojte se. Ciao. Dáte,
Ašiš. Jeden. No. Oj. Skokněte ho. Vesalu, vesalu. Aj. Nevadí, dobrý golman, dobrý, pojď. Dobře, Patrik, jde. Na zem to dáme. Na zem. Jepa, nestůj. Kapitán, kapitán, štvrka tam je sám. Luka. Nečekejte, Roši. Rejte, rejte, ale ještě, rejte. Rejte, Jura. Trojka stojí. Tam projde, dívej se, dívej se. Dobře, Jura. Nekáte jich úplně, vole. Posím se dopředu. Berem to, pro sebe. Hoši, nebojte si tím balonům. Pojď tam, pojď tam. Jirko, pohni se, ho. Jik. On tam jel hned za stopera dáš tam. Adam. Adam, zbírejte balon. I také slízury tam nechá kora. Ale... Tak si to rozehrejte na krátko. No. Pojď se to malo, pojď! Pozor! No, faulujte ho tam. Co tady máme, to oni vyví, to... U těch haků je to blbá, no. Danku, dále, pojď tu na lajnu. No. Jeď, dále. Jeď. Udělá chybu. Běž. Vidíš to, no, mi nelé čas ani. No, další měli. A běž! Zada. No, tam nikdo není. Dáme, ale běž! Žádné mu nejde, stoj a jak... No, nemá komu dát. Jak pajtáši stojí. No. Adame, si chci bavá, stojí za ní. On tě nevidí. To jsou chyby. Zada! Dej mu! Dobře, Patry. Pane rozhodčí. Ježiš. No. Nemá komu nahrát. Ten tam stojí. Ne. Dobře, Adame, nenechej ho. Dobrá. Chlapí s kamon. Pojď. Jsem na kolik.